Sipetok, podcast o investicích i financích ze všech úhlů pohledu. Hezký den, já vás zdravím, diváky Sipeto podcastu. Vítá vás tu zase Jana z Nekrachni a tentokrát myslím si, že otvíráme takovou novou éru Sipeto podcastu, kde se zveme i hosty, kteří třeba úplně nejsou prvotně spojení s financema. A začínáme tohleto malou sérii právě Terezí Kovalovou. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání violončelistka, zpěvačka, modelka nebo, třeke, nebo třeba taky budoucí doktorantka? Je to tak, je to tak. Jsem tě představila tak navážno ale my jsme tady, dokud jsme nespustili kameru, měli velice pozitivní náladu. Pojďme, pojďme začít od té hudby. Kdy jsi věděla, že se tou hudbou chceš živit? Já si myslím, že jsem nad tím nikdy takhle neuvažovala úplně. Vlastně jsem měla poměrně dost štěstí v rámci svého vyrůstání, že i přesto všechno, že byla v naší rodině, bylo téma financí poměrně důležité, tak možná právě proto se moji rodiče mě rozhodli od toho nějakým způsobem odštítit. I vzhledem k tomu, že jsem strávila poměrně velkou část svého dětství nemocná. Takže vlastně já jsem spíš přistupovala k životu tak, že jestli se mi povede dožít do dospělosti, tak chci vlastně ty věci dělat pro to, aby mi to, aby mě to bavilo, by mi to dávalo smysl a bylo mi v celku jedno, jak, jestli to bude vydělávat peníze nebo ne. A vzhledem k tomu, jak mi fungoval můj život, tak mě to jako velice dlouho vůbec ani nenutilo takhle přemýšlet, protože ty věci prostě tak nějak fungovaly. Ty seš Ostravanda. Já si to úplně jako dítě ze středu Českého kraje a zuškový dítě ze středu Českého kraje úplně nedokážu představit. A jak, jak, to jako probíhá, že se dostaneš z Ostravy právě k tomu, že seš jako, já bych řekla, světoznámá violončelistka? Dobrá, dobrá otázka, jestli jsem. A to je samozřejmě vždycky jako, jako, všechno ostatní, je to otázka úhlu pohledu. ale... ale... Takhle, já jsem uh, studovala Ostravskou konzervatoř, e, v nějakých 15 jsem začala. A když mi bylo nějakých 16, tak jsem se seznámila se zpěvačkou a skladatelkou Vladivojnou Lečil, což je taková velice výrazná osobnost na poli alternativní hudby. Aha. A s Vladivojnou, protože jsme vytvořili poměrně výrazně vypadající duo. <laughs> Tak e, si mě začaly všímat lidi a e, začala jsem jezdit do Prahy natáčet. E, když jsem nastupovala na konzervatoř, tak jsem byla i v Praze na gymnázium, a teď si nespomenu, Jana Nerudy, tuším, ale to, bylo to jako hudebně zaměřené gymnázium, kde jsem šla na pohovor k e, panu Škampovi a k jeho synovi, což byl legendární duo violončelistů. A, a, přemýšleli jsme, že půjdu teda do Prahy, ale rodiče mě nepustili, nebo nepustili, vlastně, já se úplně přesně nepamatuju, jak to bylo, ale vlastně se tam asi sehrála víc jako okolností dohromady moje zdraví, já jsem šla ještě o rok dřív do školy, takže prostě mě jako nechtěli v tom nechat jako se takhle asi máchat. Hmm. Ale stejně jsem k tomu přičuchla k té Praze potom díky těm kapelám. No. A když se potom otevřelo okénko, když jsem maturovala, tak jsem zjistila, že se otvírá obor hudební management na Akademii muzických umění, tak, a ten se otvírá jenom jednou za dva roky, takže je to taky taková jako dobrá schoda okolností. Tak jsem neváhala a vlastně jsem přestoupila do Prahy na konzervatoř do pátého ročníku a šla jsem teda na, na Hamu studovat hudební management, kde teďka budu dokončovat ten doktorát. Já jsem se právě chtěla zeptat, ty, ty jsi to trochu totiž zmínila s těma rodičema, mm -hmm. jestli se tě od toho snažili trochu odradit, od té hudby, mm -hmm. protože tvůj táta je zobař a maminka učitelka. Ano. Takže... Nebo takhle. Já většinou když slyším tyhle příběhy jako velkých hudebníků, Jestli, tak jsou z hudební rodiny, je to tam hodně bohemský a tak. J -j -j. A ty mi nepřijde, že máš tyhle <laughs> příběhy. No, když to řeknu takhle, tak asi ne, jak já to zkusím na to posvítit z druhé strany. <laughs> Rodiče mého tatínka byli herci v Národním divadle a Antonína Dvořáka, dědeček byl primárně režisér a byl jednou z takových jako vedoucích postav režisérské scény divadelní v České republice za jeho. Vlády se třeba odpremiroval skleněný zvěřinec, ten William se jako první vlastně studium v České republice. A, a, takže tatínek byl velice bohemský, vyrůstal vlastně mezi hercema, a myslím si, že kdyby děda nebyl tak přísný dogmatik v tom, jak viděl práci s umělcema, tak je velice pravděpodobné, že táta by ten umělec byl taky, protože fantasticky píše. A, ale nakonec je to našeho naše vy, uh, povolání, ve kterém pracuje s lidma a takhle vlastně jako zubař uh, obstarává vlastně všechny, všechny zásadní umělecké tváře Ostravy a zůstává tím v, v, v kontaktu s tím, s těma lidma. Hmm. No a moje maminka, tak uh, babička byla a stále je učitelka na základní umělecké škole, je to jako vystudovaná operní zpěvačka. Hmm. Uh, její tatínek byl teda válečný letec, takže tam z téhle strany to nebylo, ale celá ta rodina byla velice jako umělecky zaměřená a měli jsme tam i malíře v rodině. Takže uh, já jsem víceméně spíš vyrostla v tom, že na celý náš dům, kde jsem bydlela na Zborovské, Háje, Ostrava, tak uh, v přízemí bydlel uh, Vítěnovák, ten byl klávesák. V, nad ním bydlel Ruda Březina, což je legendární saxofonista, který hrál s Rayem Charlesem. Toho jeho segra, která občas jezdila, tak byla poslední žákyně Miloše Sádla, violončelisty. A do toho moji rodiče, že jsme se jednou za čas tam všichni sešli. Nohavice, když ještě chlastala, tak ten u nás taky občas spal doma. Takže jak kdyby já jsem v tom vyrostla a nepřišlo mi to jako nenormální. Víceméně mi spíš přišlo nenormální jako chodit normálně do práce, jak to měl táta. <laughs> Takže já, když jsem potom, já, když jsem potom se jako rozhodovala, Myslím si, že moji rodiče možná nad tím zpětně trošku litujou, že vlastně jsou si vědomí toho a vidí to, kolik té práce vlastně zatím je. Protože samozřejmě i přesto všechno, že se o tom snažíme víc a víc mluvit jako umělci, tak prostě ta realita je taková, že lidi si představují, že já stanu v jedenáct, dám si kafíčko, prostě pak čtyři hodiny nic nedělám, pak možná odjedu na koncert, pak kalím do rána a zase stanu druhý den v 11, takže... Úplně to takhle samozřejmě není. Tak klidně mi to popiš, jak to vlastně vypadá, protože my se k tomu taky dostaneme, jak se vydělává v hudbě, ale mm -hmm. možná mi popiš trochu víc jo. ten tvůj den, že to není tak, jak Jasně. jsi říkala. No tak pracovní týden je od pondělí do neděle. Klasika, když jsi zaměstnaná sama na sebe. Je to tak, přesně. Je to vlastně jakýkoliv jiný podnikatelský záměr. Ty vlastně věnuješ svému, věnuješ svému času úplně maximální pozornost. A samozřejmě tím trpí mezilidské vztahy, partnerské vztahy. Teď mám teda štěstí, že už nejsem zaměstnaná v základní umělecké škole, protože jsem 12 let učila taky jako uh, uh, učitelka na Zůžce. Takže mám i tu zkušenost, jaká to je prostě práce s dětma a pracovat za řekněme ty normální peníze, které jsou teda příšerné v tom šk školství, jakože to je za mě no. jako tragédie úplná ale takhle aspoň mám jako výhodu toho, že když už tak vím, že můj každý den je nějak jiný, ale kdybych to měla zesumírovat, tak většinou stávám někdy mezi 8. a 9. ráno, do nějakých, řekněme, třeba jedné, jsem na Ritalinu a dělám, dělám práci na počítači. A potom mám třeba nějaké schůzky, potom jdu něco natáčet, pak mám koncert, přijedu v 11 večer, do vyvenčit psa, když se poštěstí do 12 chrápat, možná se ještě protáhnu a, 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 ráno to začíná celé na novo. Cvičíš ještě? Na čelo myslíš? No. <laughs> jako to, to stíháš během toho? Uh, Zcela osobně se přiznám, že jak kdyby na té úrovni, na jaké jsem cvičívala, tak to už jako rozhodně dávno necvičím, ono jak kdyby vrcholové, klasické violončilo, to je jak vrcholový sport jako normálně, hmm. uh, ale samozřejmě, samozřejmě uh, díky tomu, co dělám a jak dělám, tak hraju v podstatě, teďka třeba jsem nehrála pár dní, protože jsem se vrátila z Mexika, kde jsem hrála furt, takže... Uh, takže teď jsem si dala pár dní oraz, ale um, více je fajn to jako udržovat v nějaké úrovni, třeba třikrát týdně si dát jako nějakou technickou. Hmm. Jako když člověk chodí do fitka, to je v podstatě to stejné, jako, jo. no ale pak jsou jako dny, kdy mám třeba dvoják Vivaldiáno, kdy třeba hraju 6-7 hodin v kuse, jako, jo. takže ono se to taky srazí někdy. No. Baví tě to ještě? Dobrá otázka. Já jsem před asi čtyřmi lety si uvědomila, že jsem strašně vyhořela, hmm. protože jsem prostě svým stálým říkáním ano došla do toho, že jsem stihla úplný nesmysl za svůj život. A uh, takže jsem teďka vlastně strávila několik let tím, že jsem překonfigurovávala, odkud to vlastně dělám ty věci a odkud to pramení ta moje touha sedět, být v pozornosti s tou největší drogou, kterou je potlesk, řekněme. No, no. <laughs> takže rozhodně mě to baví, spíš mě momentálně baví hledat, uh, kde kde v tom jsem já, no. To je momentálně asi jako největší zábava moje, protože já jsem si fakt jako toho dokázala spousta. A vyzkoušela jsem si toho jako strašně moc. A, a, takže nemůžu, nemůžu, říct, že bych prostě nepátrala v tom, jako kde v tom jsem já, ale teď je to spíš o tom, že se snažím v tom najít, abych v tom byla opravdu já a nebylo to jenom, že jsem přesně kývala na něco, na čím jsem ani nepřemýšlela a přišlo mi to jako super a pak už jsem neuměla říct ne. Tak to, že ty si dokázala, jak ty si řekla, nesmysl, <hý> tak je třeba vidět i na tom, že jsi se dostala do výběru Forbesu 30 po 30. Je to tak, no. 30 po 30. Já pocházím z takového aktivního středoškoláckého zázemí. Středoškolačka už teda nejsem, ale většina těch lidí to je něco, čeho chtějí dosáhnout. Že se chtějí vidět v tom seznamu těch 30 po 30. Přišlo to k tobě jako něco, že jsi si říkala, co ten žebříček je, věděla si, bylo to jako, jo, dobře, tak proč ne? Nebo víš, jako, jak jsi k tomu ty přistoupila? Uh, jako cítíš to velmi správně. <laughs> ne, že bych nevěděla, co to je 30 po 30, co že jsem věděla. Ale vůbec jsem nevěděla, že jsem vůbec na něčím hledáčku tady v tomhle tom, protože mm. prostě jsem se tak ani, tím, že jsem to přesně, já jsem strašně dlouho jako dělala ty věci, protože mi bylo fakt jako jedno, kolik to vydělá peněz. Mm -hmm. A myslím si, že i to je ten důvod, proč to jako tolik lidí zaujalo, protože jsem prostě v tom byla, protože jsem fakt chtěla. A protože mi bylo úplně jedno, co to přinese a kolikrát to přineslo fakt jako nečekané věci. Takže na základě toho si myslím, že se to asi jako povedlo. Takže pro mě upřímně jako největší překvapení bylo, že jsem byla teda i na titulce. A to bylo pro mě úplně, protože já jsem vlastně, jako oni mi teda volali, že jsem tam 30 po 30, já měla třeba dva měsíce do 30, jako jo. takže já byla jako super, tak to stihli tak akorát. Ideální dárek. Jo, úplně perfektní dárek, ještě to bylo jako poslední, poslední generace čistých lidí prostě, nebo jako ta první generace těch čistých lidí, těch 89, že jo, těch revolučních dětí prostě, nepamatuju si přesně teda ten titulek. Takže mi to volali, co se to nafotilo, já jsem s tom měla hrozné halo, protože tam byli samozřejmě lidi, co vydělávali úplně nesmysl a já byla, no, tak dobrý, vidíte. <laughs> Já jsem tady taky. Já jsem tady taky za umělce teda, nebo co. Byl tam se mnou Fidlerský vlastně on, Ondřej, který naopak je jako velice zaměřený na to, že ty peníze vydělává, takže pro mě to bylo takový jako zajímavý jako kulturní šok, řekněme. A potom mi právě přišla zpráva od šef redaktora, že jenom se prosím tě nelekneš až přijdeš do trafiky. A já cože, a teď mi přišla ta jako fotka a já jsem z toho měla úplně infarkt ten moment. Aha, skoro okolností, tak zase seznámil můj partner se mnou právě, protože mě poprvé viděl na té titulce, takže jako. Tak to, je, tak to je hustý. Každopádně, uh, titulku doporučuji, Je to hezký. Máš tam jako těch bílých šatů? Jo, jo, jo. Fotili nás v takovém bílém tylu. Pamatuju si, že to bylo docela zábavné právě pro mužské ascension že že ženy, ženy, jako my jsme zvyklé, že nás víkendu nahá, když vypadáš takhle, jako, jo. ale ti chlapi tam prostě stáli zamotaní v tom tylu a byli takový jako. Hmm. <laughs> jako trochu vypadáš v tom tylu jako, jako nevěsta. Já taká paninka má trošku. Jo, jo. A ty jsi zmínila ty peníze a to, že ten umělecký svět je prostě jiný. Mm -hmm. A já jsem tehdy, když jsem chtěla dělat herectví, tak to mm -hmm. byla jedna z věcí, kterou jsem slyšela nejčastěji. Ano. Že si jako vyděláte 8 tisíc měsíčně a že můžete být rádi a, a je to takový. Myslím si, že si lidi úplně nedokážou představit, jak přesně to tam v té hudební branži, umělecké branži chodí a kde se tam vydělávají ty peníze. Mm -hmm. Přiblížíš nám to trochu? Jasně. No, a samozřejmě je to extrémně proměnlivé, závisí to taky na tom, co se člověk rozhodne dělat. Jo. Teď budeme o tom se bavit, jak kdyby bez nějakého. Bez nějakého... Uh, hejtění já to beru tak jak to je uh -huh. jo jsem autista v tomhle tom, takže já to beru jako faktograficky že takhle to prostě je a pokud si v tom někdo bude hledat nějaké jako ublížené svoje já tak to je váš problém jako jo. Uh, jsou tady prostě lidi kteří jsou na to zaměření a kteří cíleně jdou tom, aby vlastně vydělávali v rámci v rámci toho mainstreamu řekněme uh -huh. uh, bavíme se třeba o miraj je to je skvělá jako ukázka jako Jasně. Jo? Uh, ty vyděláváš samozřejmě z toho že tě hrajou rádi že seš vidět v, jako v televizi, v, že chodí na tybe lidi na koncerty, no ale samozřejmě potom jako se vydělává poměrně taky jako hodně na VIP eventech, na soukromých večírcích, kde ve chvíli, kdy ty seš jako dostatečně vidět, tak máš šanci potom tu cenu nějakým způsobem navýšit. Je otázka, jak to, jak s tím zatřesem jak s tím zatřeš social media, jak moc seš jako vidět, ale samozřejmě stále vždycky platí, že ty, když prodáváš nějaké takovéhle služby, tak vlastně prodáváš o dvě generace dozad. Jo? Takže mě vlastně zajímá generace Facebooku. Lidi, kteří prostě mají těch jako 35 a 40 dál, kteří jsou momentálně ti lidi, kteří jsou v těch vládnoucích pozicích, kteří prostě jsou ti, kteří rozhodují, že ano, na tomhle tom večírku nám zahraje tady ten, člověk. Okay. Jo, I přesto všechno, že třeba Michal David je už jako v kategorii, která je zatím, tak lidi prostě, protože jim to přijde jako stále relevantní, protože prostě Česká rádia jsou takováhle, to, to je fakt, jak kdyby můžeme se o tom bavit, že se to jako mění, mění se to velice pomalu, ale mění se to, uvidíme, jakým způsobem se s tím jako pohne, pohne jako do budoucna. Jo? A uh, ty, když seš potom jako alternativní umělec, tak já vlastně jako z hlediska alternativců neznám nikoho, kdo by neměl ještě jako povolání k tomu. Uh -huh. Že ještě dělá nějakou jako vedlejšák k tomu, protože reálně se tím prostě neužívíš. Jako jo. Ten důvod, proč tím je, je v uh, ad jedna, že prostě lidi tady rádi poslouchají činasky, Miraj, Krištof, to je jo? Fakt. jo, je to fakt, jak kdyby ono, ten kruh s tím rádiem je taková jako nekonečná smyčka, že vlastně rádia tvrdí, že chtějí hrát to, co lidi prostě chtějí, ale lidi chtějí to, co jim pouští rádia, jo? a takhle jsme vlastně v tom jako zacyklení a dokud prostě do toho se nikdo jako neprorazí, co se jednou za čas povede nějakému jako interpretovi, ale jak dlouho mu potom trvá a do toho, že to vlastně jako pořád stejné. Teď je zajímavý příklad je s Sofian a teď se nespomenu me, meč, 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 Tak, tak ten je zajímavý příklad toho, jako, že, by se, že, se, to jako reálně dá prorazit tím, když jako na tom pracuješ. Ale stojí za ním Lukáš Chrome, který je vlastně producent Eve Takže vlastně velmi dobře ví, co ten trh vlastně chce. Já bych řekl, že i Eva a Sofian mají dobře teď pokrytý social media Určitě. a myslím si, že je zase tlačí ta, ta, jako ta generace moje, ta generace ano. Z, protože já je mám teda na TikToku, oba, Jestli. Evu i, i Sofiana mm -hmm. a vidím je, že prostě tam jako rostou, no. že lidi Jestli. začínají mít rádi, jako mít rádi i s těma generacemi, třeba já jsem s Evou, myslím se, že trochu vyrostla, mm -hmm. ale i třeba ty generace, které, či já jsem spíš starší mm -hmm. z generace Z, tak ale i ty mladší, který nevyrostly, mm -hmm. tak už se začínají mít rádi, protože je vidí v něčem, co je jim blížší. Jasně. Než rádi. No, vě, oni mají výhodu v tom, že reálně si můžou jako najmout ty lidi, protože se jim to jak kdyby kumuluje ty peníze, jak si můžou najmout ty lidi, kteří se jim o to starají. To třeba jako já, já teďka to teprve, teď, teď to teprve řeším, ale to je jenom proto, že vlastně kdyby nemám ten celý tým jako lidí, kteří řeší jenom tady tohle. Jo, vlastně uh, já s tím, co dělám já, tak já vlastně ne, nemířím na jednu jako generaci věkovou, ale potřebuju prostě střihnout a, a to je další věc, jako samozřejmě, jako jak moc umělci chtějí jako zasáhnout naši republiku která je jako sice krásná, ale vlastně spolu ještě se slovenským možná, má to strop. Uh -huh. A ten strop prostě tam už je, třeba proměnali už na ten strop narazili. Tam není vidět. nic víc, než tu arena. Jo, takže to je taky potom jako vlastně začít uvažovat nad tím, jako co vlastně s tím člověk chce dělat, jestli s tím chce vycestovat ven, jakým způsobem to jako bude dělat potom. Jo, takže ono to rozhodnout se, kde v tom člověk je, a ještě v tom být tak jako, aby vlastně jenom nevyčítal v ostatním, že, že oni to mají lepší než já. Protože nedělají tu alternativu. No, no, ale protože nejsi takový... dost alternativní, nejseš prostě dost klasický, já na to narazila, teď jsem na to narazila znovu, jako já jsem dělala, jak se to jmenuje, že budu dělat operu novu. prostě v festival, který se věnuje moderní opeře, super, na nové scéně Národního divadla, to je jako kredibilita, já jsem byla říkala, to je super, i to téma mi znělo jako skvělé a on mi potom říká, ten člověk, co by tam objednává, a prosím vás, co vy vlastně děláte? A já, a já byla jako, prosím, no vy vůbec nehrajete tu klasiku, ne? A já, já hraju ve Vivaldianu, dvě hodiny nehrám nic jiného, než hraju klasiku. Jakože to je v moderní jako verze jo, ale prostě reálně tam všechno napsali tiskadatele a já to reálně musím nacvičit, a musím to odehrát, že ne že necestuju globálně prostě se symfonickým orchestrem, to je jiná, no. takže je to fakt jako o tom, že člověk musí furt hledat, kde v tom nějak jako je a, a, a snažit se jako prostě nebýt u těch ostatních na zahrádce no. Ještě jsem si říkala, že ty jsi z té rodiny, kde asi měli oba dva rodiče normálně, že byli zaměstnaný, že každý den chodili prostě do práce, pracovat tam s těma lidma. Jaký je to, byl to pro tebe jako nezvyk si najednou udělat nějaký vlastní režim, nebo si byla zaměstnaná? Ty si říkala, že jsi měla tu zušku. Jo, jo, jo. Já jsem učila dva dny v týdnu teda, a takže, ale i tak mi zbývalo spoustu jako času. Já jsem neurodivergentní člověk, ale zároveň jsem jako ADHD a jsem jako i na spektru, takže pro mě se jako, já jsem taková ta vopička s těma, s těma činelama. Jo, jo. A mezi tím jsem já a je to kdyby režim a nerežim. A dlouho, dlouho, to vlastně bylo v pohodě, protože tím, že jsem prostě říkala ano na spoustu věcí, tak pro mě bylo vlastně jediné, co jsem musela udělat, je jako poskládat to, jak Tetris. Hm. Jak to bude na sebe sedět a vlastně jsem ten režim měla a bylo to v pohodě. A pak samozřejmě přišel covid, celé to úplně rozmetal, rozmetal, na atomy. A teďka vlastně se to nějak jako učím sama si to předělávat, aby, aby to fungovalo mně, no, protože vlastně chystám, teďka už se mi rozjela kampaň na moji solovku, takže teď je to jako v pozici, že přesně potřebuju a jako řešit kde ten můj čas je. No. Já jsem se na ty rodiče chtěla i zeptat trochu, my jsme to nakousli, mm -hmm. jestli je tam něco o těch penězích, o čem jste se Já. doma nebavili, uh -huh. ale měli byste nebo měli. Šikovná život. Jestli byste bývali byli. Jestli byste bývala, byla ráda, kdybyste se o něčem doma bavili Jasně. a nebavili jste se. No a. My uh, jsme tam měli takové, uh, takové zvláštní fluidum toho, že um, táta, jak je zubař, tak vlastně v 90. letech uh, koupili vlastně stroj zubařský, který už v té době stal nějaké dva miliony, což bylo strašné množství peněz. Hmm. Takže moji rodiče na to vydělávali, vím, že máma měla, jestli dvě nebo tři snad práce kvůli tomu i... A... Díky tomu já jsem vlastně svoje rodiče moc neviděla. To byl jeden jako z důvodu určitě. A takže bylo to takové zajímavé, zajímavé prostředí toho, že je to téma, které my jsme teda spolu otevřeli relativně nedávno s rodičema, takže já tady budu jako trošku našlapovat můj novém poli, jak to říct, aby to bylo nějak jako srozumitelné. Chápu. Um, jak bych to řekla? Je to zajímavá pozice ve chvíli, kdy, kdy ty peníze jsou takovým třetím partnerem v tom vztahu, kdy, o kterém se ale vlastně nemluví. A, a já jsem teda jako ve velkém úžasu v tom, co se mým rodičům povedlo dosáhnout a jako na co všechno ušetřili, Že naše jako i pořídili jako nějaké nemovitosti a tak. Mm. Že vlastně jsou jako hrozně šikovní vůbec dva. A, ale právě se to navazuje na to, že mě od toho trošku jako odštítili a uh, nevím, jestli to, asi možná to bylo i spojené s tím, že prostě jsem jako neprojevovala se hlavou na to, že by mě to vůbec zajímalo. <laughs> Já jsem byla jako, že uh, je mi to vlastně jedno. Takže se mnou to nikdo jako pořádně neřešil a i máma, i přesto všechno, že třeba je hrozně zdatná a jako ředitelka zůžky prostě má jako uh, velkou moc v tom, jak, jak ty věci jako poskládat a podobně, tak vlastně Uh, nikdy neprobíhal doma takový jako stabilní, taková stabilní konverzace o tom, jako jak se s penízma funguje, jak se šetří, jak se platí daně, jak se tady tohle z toho, jako že mě třeba pře, že mě přesunula na uh, daňového poradce, který mi to dělal. Ale že bych já věděla, jak se to dělá, tak to jako ne. A vlastně můj mozek funguje tak, že když já nejsem v té situaci, že to musím udělat, tak já na to zapomenu a je to, jak kdyby to pro mě neexistovalo. Jo? A není to o tom, že by to bylo jako, že by je, yeah, já jsem zapomněla. Ne, já to reálně prostě vůbec můj mozek jako je úplně Nevíš, že to existuje. Jo, tomu hraje nějaká písnička prostě před 20 lety, kterou jsem slyšela tamhle v horní dolní v hospodě a takhle můj mozek funguje. Když <laughs> no. se bavíme o těch financích, ty jsi zmínila i nějaké investice. Já vím, že ty máš sama špatnou zkušenost. Ano, velice špatnou. A byla špatnou, si to o tom otevřená mluvit, tak kdybys nám to představila blíž, yeah, co se yeah, yeah. vlastně stalo stalo se to, že já jsem před pár lety měla poměrně ušetřenou velkou jako částku peněz a hledala jsem, kde bych si ji mohla nechat nějak jako zhodnotit. No a, a jak už to tak bývá, spoustu věcí ženy zjistí u svého kadeřníka, vzhledem k tomu, že mám kadeřníka, který prostě za své roky si byl schopný fakt jako ušetřit, postavit barák a všechno, vždycky působil jako velice jako finančně gramotný člověk. Jako. Hmm tak e, jsem dala na jeho radu a seznámila jsem se s finanční makléřkou, která taky na mě jako působila jako se vším, co, jako, co mi řekla, tak to jako působilo na mě jako dobře i vycházelo to z nějakého dobrého základu. A rozhodla jsem se, že vložím svoje finance do investičního fondu D Capital, což je e, Momentálně ve vyšetřování tenhle investiční fond hmm. je na něj uvalená žaloba, už teda, jestli se nepletu, jednalo se o Ponziho schéma, jestli se nepletu. Jo, jo. Takže a tohle to jsem vlastně zjistila úplnou náhodou, protože jsem jí volala nebo psala jsem jí zprávu, že chci vydat část z těch peněz, abych mohla zaplatit producenty na svoji desku. Takže já, kdybych ji nenapsala, tak to ani nevím, že se to děje, tady tahle situace. Hmm. Takže z pozice, kde já měla víc než dost financí na to si vlastně zasponzorovat svůj vysněný projekt, tak jsem se dostala do pozice, kdy vlastně nevím, jestli ty peníze vůbec ještě někdy uvidím. A teď už, se, teď už si o tom zvládnu mluvit, takže se tady rozbrečím, ale rozhodně to jako nebylo nic příjemného, co, co se jako dělo. A jalo to právě sekundárně s liní toho, že jsem v té době vlastně řešila vztah se svýma rodičema a když se jako ukázalo, že teda budu se muset obrátit na ně, aby mi oni s tím pomohli, tak to bylo zrovna v době, kdy náš tak byla jako na nejvyšším bodu mrazu, protože jsem prostě já s jako potřeba vyřešit, proč jsem se rozvedla, proč měním svůj život, proč vlastně celé to otáčím úplně na době. jako jo. Takže takže to bylo jako fakt nepříjemný, nepříjemný podzimoňský, musím říct, protože se to vlastně dělo na kolonii v září. šílený, no. to je mi moc líto. A jo. ještě mi přijde šílený, že v takovéhle chvíli a za tebou třeba přijde bulvár a ptá se tě, proč se rozvádíš, že najednou jo. Jako rozvod, ne, to, že to není jenom o tobě, <laughs> ale jako kdyby dlužila dalším lidem, že proč jste se teda rozvedli. Vysvětlení, no, je to tak. Ale tak to za... Uh... Ono do určité míry s tím člověk musí počítat ve chvíli, kdy je nějak, jako řekněme, známější osoba a patří to k tomu. Hmm. Jsou hráči na českém poli, kteří žijou primárně proto a při pomalu každém pardon uprdnutí jako volají ten bulvánec si to jdou jako zdokumentovat, že se to jako děje. A do jisté míry je to vlastně i takový jako barometr toho, řekněme, zájmu Teď to vyzní hnusně, ale průměrného češství, protože jako průměrný člověk se samozřejmě vždycky bude dívat raději do cizí zahrádky, než aby jako se skonfrontovala s tím, co se mu děje v životě. Takže já to nebrala ani tak jako hrozně, spíš prostě najednou jsem byla jako v situaci, že <laughs> najednou je to prostě všechno jinak. A najednou jsem právě jako poprvé v životě v situaci, kdy těm penězím musím věnovat pozornost. Musím věnovat pozornost tomu, proč se ty věci dějou tak, jak se dějou. Proč já je, já je mám takhle, jak je mám. Že mi to vlastně jedno. A, a najednou jsem se musela začít učit komunikovat s lidmi, kteří ty peníze mají. A, a, začít přemýšlet nad tím, že bych třeba ráda, abych jako podobně jako Čajkovský měl svoji mecenášku Naděždu von Mek, abych já taky třeba měla někoho, kdo se za mě takhle postaví, abych přesně mohla nad těma věcma neuvažovat dál. Takhle. tak ty seš pro ně taky investice a mě by možná zajímalo, aby si to taky dokázali lidi představit, hmm. že jako mecenáš má pocit, mám tak jako pocit, že tam jako lidi si to představí, jako že jen tak někomu dáváš peníze. Jasně. Ale to není úplně pravda, odslášť. Není, není no. a Speciálně jako u hudebníci jsou ještě speciální kategorie tady v tomhle protože ty investuješ do toho člověka a neinvestuješ vlastně do toho díla. Nebo když investuješ do sochaře, tak prostě z toho budeš mít prostě nějaké sochařské dílo doma. Ty jako, když investuješ do hudebníka, tak vlastně investuješ do záře jeho osobnosti. Neumím to asi vysvětlit jinak. A, a je to... Je to extrémně vlastně nerentabilní biznis, řekla bych to takhle. Samozřejmě, samozřejmě pokud, pokud, se nebavíme o lidech, kteří jsou, kteří jsou na té, řekněme, hodnotové úrovni toho, že já procestuju celý svět a potom, když se prostě uspořádá jako koncert, tak vrátím prostě tí část, část z toho výdělku. Samozřejmě ten to kvit pro quo toho, že se vrátí ty peníze nějak jako zpátky za tím člověkem, tam rozhodně je. Závisí to vždycky na daném dané dohodě, jak to tam probíhá, ať už je to, že se vrací část peněz jako z prodeje, z prodeje uh, desek, nebo přesně se uspořádá nějaké turné a prostě část peněz toho potom půjde do toho turné, ale uh, tak, jak to by přímo jako jsme těch hudebníků, tak vy opravdu jako sázíte do toho člověka to, že vy jste jeho jako podpora. Když se nad tím zamyslíme, tak v těch knížkách, těch učebnicích, jsou tam ty jména právě těch hudebníků, těch lidí, kteří tady zanechali víc než jen peníze, kteří ano. tady zanechali jejich odkaz. Ano. A myslím si, že to je ta rentabilita. Určitě. Že se zapíšeš tím, že najednou tvoje jméno a tvoje práce a to, do čeho jsi investovala, tady opravdu zůstane. Určitě, určitě, no. Tak jako a jak, jak vlastně říkám, to je pro mě ta, ta záře té osobnosti vlastně, že ty si schopný zářit pro ostatní natolik, že e, ti lidi za tebou nějakým způsobem jdou. A je to vlastně hrozně zajímavá pozice, speciálně, speciálně když jsem se začala potkávat s lidma, kteří mají takzvaně 9.0. Je to o té ambivalenci. Tak. Často si myslím, že lidi, kteří necítí tak, jak třeba tolik cítíme my, mm -hmm. lidi s různýma poruchama a všeho, mm -hmm. že asi si potřebuju občas... Víš, jako vidět a cítit něco, co prostě jindy hmm. jako běžně necítí. Je to tak a já, já, vám to jako ráda, já vám to jako ráda dávám. Já jim to někdy docela závidím, uh, ale říkala jsem si ještě, ať se vrátím zpět k no těm finančním. Jako, promiň, že s tím závidím. Jako máš určitě pravdu, máš určitě pravdu, protože v rámci toho světa, v jakém my žijeme, to je rozhodně jako rentabilnější, jako být ten ten typ člověka, který vydělává ty peníze. A ono je to správně, Žijem v kapitalismu, jak kdyby ten svět takhle funguje. Já se vrátím k tomu kapitalismu, protože člověk, aby mohl být umělec, tak potřebuje diversifikovat mm -hmm. své příjmy. A je modeling něco, co ti pomáhá to nějakým způsobem ředit? Nebo je to vyloženě koníček, zábava? Tak v současné chvíli momentálně nej, nejviditelnější nejsou ani tak modelky, jako když se nebavíme o tom globálním, globálním světě, nebo o tom globálním pohledu, tak jsou to spíš influenceři. Hm. A tam se ten svět prostě směřuje momentálně. Je teda, musím si říct, že bude hrozně zajímavé to sledovat do budoucna, protože už pár let tomu predikují lidi, kteří se třeba pohybují v dalém prostředí a jsou opravdu profesionálové, tak tomu predikují, že to jednoho dne zcela nevyhnutelně padne. A musím říct, že ve chvíli, kdy sleduju AI vytvořené modelky, které vydělávají 100 tisíce, tak si myslím, že to nebude trvat dlouho. <laughs> A je jako zcela zajímavé pro mě, já teda moje práce je doktorské jako digitalizace v kulturní sféře, takže já se zabývám umělou inteligencí poměrně intenzivně. A jsem vlastně hrozně zvědavá, jak se to vyvine, protože si myslím, že Samozřejmě to si myslí každá generace, že se něco jako stane. Ale myslím si, že jsme jako na prahu něčeho jako fakt zásadního. My jako evolučně jsme zcela nepřipraveni na to, co se vlastně děje momentálně. Ten náš mozek vlastně vůbec není schopný stíhat tu rychlost toho vývoje, kterou my tady máme. Takže uh, myslím si, že tak jako 10-15 let možná jsem ještě optimista. Jako jo. A něco prostě se odehraje, uvidíme, co se bude dít dálno. Co se bude dít v tvém životě? A ukončíme to něčím, no to něčím pozitivním, protože určitě máš <laughs> připravený spoustu koncertů, je a tak. desku. Je to tak. No, tak v mém životě se momentálně že děje číslo jedna, je kampaň na můj desku. Hmm. A já vás zvuk k tomu, abyste si poslechli to, co jsem dělala, protože je to deset let mého života a deset let. Hledání cesty k tomu, jak žít tady v tomhle šíleném světě. Ta cesta, ta cesta a ta deska se jmenuje Zinka. Vychází to z, z kratky mého jména Terezinka. Celé to vychází o tom, že vlastně to nejdůležitější a nej, nejcennější, co můžeme mezi sebou sdílet, je zranitelnost, protože to je věc, kterou všichni hrozně neradi ukazujeme, ale zároveň všichni v sobě máme. Takže to je taková jako věc číslo jedna, na tu poběží teďka 90 dní kampaň. No a jinak teda stále jsem v projektu Vivaldiano, který se momentálně vrátil z Mexika, takže máme před sebou velké turné na Slovensku. Jedeme do Budapešti hrát, chystám se na festival Ziget s představením Runners, cirkem Laputika, což je vyjenčené, představení s 8metrovým běžeckým pásem, na kterém já se taky dostanu s tím violončelem v jeden moment. Takže to je taky velká věc. Na podzim chystáme koncert v Lucerně s dalšíma instrumentalistama. Tady se budeme jmenovat Instrumentals a budeme ukazovat instrumentalisty, jak je ještě neznáte dohromady. No, ale v prvé řadě, v prvé řadě je Zinka letos. No. A já teda doufám, že jsem někoho neodradila od toho, aby se rozhodlo investovat do umělců, protože my bez vás jsme reálně nepoužitelní. <laughs> Já jsem právě to chtěla ukončit tím, že bych hrozně moc doporučovala. a Dejte si to třeba dneska jako úkol. A najděte si Terezi na YouTube, na Spotify a, a pustěte si její hudbu, oh. protože jak ty si barvita, a jak jsi ty popisovala, že prostě máš ty činily v hlavě, <laughs> tak tvoje hudba naopak si myslím, že odráží nějaký jako klid. Mm -hmm. A já jsem to poslouchala zrovna třeba na cestě tady na rozhovor a musím říct, že jsem se u toho krásně. Tak jako vyklidnila, připravila na rozhovor, až možná mě zarazilo, jak vlastně ty seš velký příchod energie. Takže dejte si to na sklidnění, ať už jste vrcholový manažer, anebo a alternativní umělec. Myslím si, že vás to potěší. Tak jo. A to bylo z dnešního podcastu všechno. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Děkujeme, že jste s námi. Sledujte nás pro další novinky ze světa financí. Poslouchejte už brzy další Sypetolk.